Vážení a milí přátelé Kolegia 1704, rád bych vám představil nový projekt, který jsme pro vás připravili. Nový projekt s hudbou Jana Dismase Zelenky, který jsem nazval mysteriózním titulem Misa 1724. Proč 1724? Jedná se o hudbu, která vznikala v průběhu let 1724 a 1725. Jedná se o jednotlivé části mešního ordinária, které však nebyly pravděpodobně zamýšleny jako jeden celek. Mně přišlo škoda, že tahle nádherná, nesmírně expresivní, emocionální hudba může jen stěží zaznívat izolovaně při běžném koncertním provozu. A tak jsem se rozhodl vytvořit imaginární mši, tedy mši, která v době Zelenkovy nikdy nezazněla ve své celistvosti, a poskládat tyto části do jednoho oblouku, a sám jsem byl překvapen, jak tento celek funguje. Roku 1724 zemřel Zelenkův otec a Zelenka zkomponoval slavné De Profundis s použitím trombónu. A následující dva roky pak jsou neseny ve znamení barvy trombónu a těch temných barev smutku. Troufnu si tvrdit, že Zelenka byl velmi zasažen smrtí svého otce, kterého velmi miloval, a ty následující dva roky jakoby vykupoval svoji bolest hudbou, kterou napsal pro toto obsazení. Misu 1724 jsme zahráli na několika koncertech a vznikla také již nahrávka. Nyní se dostáváme do fáze postprodukce a nesmírně se těšíme, až budeme mít výsledek v ruce, a abychom ten výsledek v ruce měli co nejdříve, tak budeme potřebovat ještě vaší pomoc.